Ahoj přátelé. Paúhoř elektrický je nejnebezpečnější ze všech ryb, produkujících elektrické výboje. Co do počtu lidských obětí předčí i legendární piraňu. Tento paúhoř, který jen tak mimochodem nemá nic společného s běžnými úhoři, je schopen vysílat silný elektrický výboj. Pokud vezmete mladého paúhoře do rukou, ucítíte mírné brnění, a to s ohledem na to, že malí paúhoři jsou staří jen několik dní a jsou velcí pouze 2 až 3 cm. Je snadné si představit, co asi pocítíte, když se dotknete dvoumetrového dospělého jedince. V tak těsném kontaktu člověk dostane ránu 600 V a na důsledky může i zemřít. Elektrický paúhoř vysílá silné silové vlny až 150x za den. Zvláštní však je, že navzdory tak hrozivé zbrani se paúhoři živí především malými rybami. K zabití ryby stačí, aby se elektrický paúhoř trochu zachvěl a uvolnil elektrický proud. Oběť je na místě mrtvá. Paúhoř ji chytí vždy za hlavu a poté i s kořistí klesne ke dnu, kde několik minut tráví svou potravu. Električtí paúhoři žijí v mělkých řekách Jižní Ameriky a ve velkém množství se vyskytují ve vodách Amazonky. V místech, kde žije tento druh, je často pozorován velký nedostatek kyslíku. Paúhoř elektrický si proto vyvinul zvláštní způsob chování. Zůstává pod vodou asi 2 hodiny, pak vyplave na hladinu a po dobu 10 minut dýchá vzduch, zatímco ostatním rybám stačí vynořit se jen na několik sekund. Paúhoř elektrický je velká ryba. Průměrná délka dospělého jedince činí 1 až 1,5 metru a hmotnost až 40 kg. Tělo je protáhlé, po stranách mírně sploštělé. Jeho kůže je holá, nemá žádné šupiny. Ploutve jsou velmi dobře vyvinuté a díky nim se paúhoř elektrický může snadno pohybovat všemi směry. Zbarvení dospělých elektrických paúhořů je hnědé, spodní strana hlavy a hrdla jsou jasně oranžové. Zbarvení mláďat je bledší. Nejzajímavější na stavbě paúhoře elektrického jsou samozřejmě jeho elektrické orgány, které zabírají více než 2/3 délky jeho těla. Kladný náboj této baterky se nachází v oblasti za hlavou, záporný pak v zadní části. Nejvyšší vybíjecí napětí může podle pozorování v akváriích dosáhnout až 650 V, ale obvykle je nižší a u ryb o délce 1 metru zpravidla nepřesahuje 350 V. Tento výkon stačí k rozsvícení 5 elektrických žárovek. Hlavní elektrické orgány slouží paúhoři k ochraně před nepřáteli a k omráčení kořisti. Má také ještě jeden elektrický orgán, ale pole, které vytváří, funguje jako lokátor. Pomocí překážek, na které toto pole naráží, získává paúhoř informace o objektech na své cestě nebo o přibližování potenciální kořisti. Síla těchto lokalizačních výbojů je velmi malá a pro člověka téměř nepostřehnutelná. Výboj, který elektrický paúhoř produkuje, není pro člověka smrtelný, ale přesto může představovat značné nebezpečí. Pokud vás pod vodou zasáhne elektrický proud, snadno ztratíte vědomí. Paúhoř elektrický je agresivní druh. Může zaútočit bez varování, i když mu nehrozí žádné nebezpečí. Pokud se do dosahu jeho silového pole dostane něco živého, paúhoř se nebude neschovávat ani neodplave pryč. Pokud objevíte elektrického paúhoře, bude lepší místo opustit. K této rybě se nedoporučuje přibližovat na vzdálenost menší než 3 metry, tedy na dosah elektrického pole paúhoře. Električtí paúhoři se úhořům podobají pouze navenek. Ve skutečnosti nemají nic společného a patří do zcela jiného řádu ryb. Vědce už dlouho fascinuje jejich jedinečný způsob obrany a útoku. Trvalo téměř půl století, než se podařilo prokázat, že jde o skutečnou elektřinu, a ještě více času bylo potřeba k tomu, aby se zajistil mechanismus jejího vzniku a jeho využívání. Na počátku 19. století koloval v Evropě mýtus, že Indiáni používají k lovu paúhořů koně. Vyprávěl o něm slavný německý přírodovědec Alexander von Humboldt, který v roce 1800 procestoval Jižní a Střední Ameriku. Podle jeho popisu Indiáni vodili koně do bažinatých rybníků. Když stáli ve vodě, tloukli kopyty, čímž přilákali pozornost paúhořů, kteří vyskočili z vody a snažili se přichytit k nohám obětí a přitom produkovali elektrické výboje.
Pro velká zvířata, jako jsou koně, nešlo o smrtelný zásah, ale vyčerpaní paúhoři se stávali snadnou kořistí. Příběh zněl příliš neuvěřitelně, než aby mu vědci uvěřili. A teprve v 21. století experimenty prokázaly takovou schopnost paúhořů, a tedy i účinnost metody chytání pomocí koní. Studii provedl Kenneth Catania, biolog z Vanderbiltovy univerzity v Nashvilleu, USA. Během několika týdnů studoval stavbu orgánů, pomocí nichž paúhoři produkují elektrickou energii. Za tímto účelem vylovil ryby z akvária pomocí velké sítě s kovovou rukojetí. Obyčejné ryby se vždy snaží od takového nebezpečí odplout co nejdál, ale paúhoři se naopak vřele vrhali přímo do sítě. Pokaždé, když se snažili na nepřítele zaútočit, vyprodukovali silný elektrický impuls. Při následných pokusech Catania zjistil, že síla generovaného proudu přímo souvisí s výškou, do které ryba vyskočila. Čím vyšší byla, tím silnější byl proud. Napětí se pohybovalo mezi 10 a 300 volty. Jakmile paúhoř opustí vodu, elektrický odpor na jeho těle zesiluje a náboj je nasměrován k cíli s menším odporem. Proto je lov na vodní hladině pro paúhoře mnohem účinnější. Elektřina přímo zasahuje kořist a způsobuje větší bolest. Proto se paúhořů obávají nejen malé ryby, ale i větší živočichové, včetně želv a aligátorů. A nyní se podívejte na některé útoky elektrického paúhoře. Například na těchto záběrech je vidět, že poté, co se mladík pokusí dotknout paúhoře, prudce odskočí a zjevně cítí značnou bolest v ruce. Tuto rybu opravdu není radno podceňovat. A tady zvědavý pes zjevně toužil po vzrušujícím zážitku, ale jak by mohl vědět, že tento tvor vydává pořádný elektrický náboj? Stačil jeden zásah elektřinou a nebohý pes zakňučel a utíkal co nejdál od toho podivného živočicha. A na dalších záběrech vidíte kajmana, silného, dravého predátora. Kajman černý si vybral za kořist elektrického paúhoře a byla to velká chyba. Místo večeře dostal stovky elektrických zásahů. Na videu je vidět, jak je kajman ochrnutý a zmítá se v křečích, ale měl štěstí. Paúhoř potřebuje nějaký čas na dobytí energie a to zachrání nebohému plazu život. Když se kajman vzpamatuje, okamžitě před svým nepříjemným soupeřem uteče. Ne všichni však mají takové štěstí. Pokud predátor chce paúhoře jako kořist a vydá se za ní hlava nehlava, většinou to dopadne špatně. Tento plas chytí paúhoře a na oplátku dostane spoustu elektrických výbojů, které se pro něj nakonec stanou příčinou smrti. Myslím, že už není třeba víc důkazů o tom, že ve svém obvyklém prostředí je paúhoř elektrický poměrně agresivní a může útočit bez varování, i když mu nehrozí žádné nebezpečí. Přátelé, to je pro dnešek vše. Dejte like a přihlaste se k odběru kanálu. Brzy na viděnou.